Dnes tady máme vynikající mapu Bell Pepper Island. Okay, paprikový ostrov. Tak tohle se jasná hole in one díra. Jo, hole in one? No jako skoro hole in one. Ne, Rady to taky projel? Ne, počkej, on tam skočí. Pojď, jo, skočil tam. Pěkně. No. Dobře, pan Rady. Hezky. Pěkně jsi to vychytal, pěkně. Zdal 3 je... přesně, ne? Úspěch no, influencera pan Radyho. Úspěch influencera pan... Cože? To tenkrát napsal do nějakého časopisu o Radym a napsali, že to je... Oni si mysleli, že to je jako jedno slovo dohromady, že se jmenuje pan Rady prostě. Jo, takhle. Tady to by šlo i na jeden, ale to by se muselo mít zaplý bouncování a to si myslím, že nemáme. Není? Tak ty bys musel trefit jako... bez zastavení, že jo? No to jo, no. Ne, já jsem vyjel! Ajajaj. Tak to mohlo být na 2. Jaj, tak to zase začíná. Oj, pojď, jo, ne! A další. No, tak ty se zastavil před a já jsem to přejel zase, vole. A pan Rady? Já jsem myslel, že to dává na 2, že to je teď jeho druhý show. To už nebyl úspěch. To už nebyl úspěch, ale máme všichni 5. Stejně, vole, tak co děláte, hoši? Fair deal. 5. Tak co, hole in one nějaká? Ne, pětku ne, já jsem v tom nevině. To nevidím na prosím, hole in one. Tak prosím, pětku ne. Ne, pětku ne. Běda, jsem ztracený. Táta se rozlobí. Ne, to si děláš srandu. Zas budu trestaný. Tak to je skvělý, no. Ty kráso! No, tak to je prdel na hrnec. A čuk, kde se zastavím já zase, absolutně že jo? Absolutně jak prdel na hrnec, prostě. Skvělý, vole. Samozřejmě se zastavím, vole, 5 cm. Dobrá. Čo, klid. V pohodě. Já jsem v klidu, já jsem úplně v klidu, Rady. Ale začátek. No tak jako, tak Tomáš není zase v klidu, že jo? Počkej. Jo, aha. Počkej, jo. Tak tohle je víc možností, nebo jak to mám jako chápat? Asi? Protože ty, když netrefíš tam tu, tak teoreticky můžeš jít do tý dole. To vypadá. Nevím, jestli to jako chápu úplně dokonale. No to je fines. Ne. Jo, a tady jsou... tady jsou... Jo, aha, vítej, tak dobrý. Tak je nás tu víc. Tady jsou bumpíky, jo? Takový, pozor na to. Krásný bumpíky, ty se mi moc líbí. Mám tak dobře. Jo, samozřejmě, že jsem se zastavil o tu desku, kámo. Jo, takhle jsem se odrazil. No nic, no, tak na 3, nedá se nic dělat. Já taky, vole, já jsem se zastavil o tu desku, jsem to mohl být na 2. Jako, tohle to byla zrádná jamka, jako šla dát hole in one, ale musel bys prostě perfektně tipnout. Musel bys vědět tu část. Tohle. Stěna, aha. Aha. Super, nejsem jistý, že to jde natajmovat. Jo a... Jo, natajmovat to jde. Zkusil jsem to za vás jít zpátky, kdyby vás to napadlo náhodou. A co se stalo? Odrazilo mě to. Není to žele, je to normálně skleněná textura, vole. Díky. Takže bohužel. Kamo, já... ne. Já jsem dal první málo, pak jsem dal moc. Hej, Rady, ty se spadnul přímo přede mnou. Běž. Okay. Tak teď už tam jsem. Ach jo, zbytečná 4. Zbytečná. Jo, jsem odpálil neuvěř. Jo, já bych totiž viděl přímo před sebou. A to je duch. To je duch pan Radyho. Aha. Jo, takže úplně to stejný. Vítej v týmu. A hezky. Je tam. Jak bych jste to měli? Pět. On za 4 mám pocit. Pět. Já si taky myslím, že 5. Nebo ne? Čtyři. Tak čtyři. Velký únik, už je to o 2. Jako přichází to tady, jako... Jaj. Dobře. Jasně. OK. Jako buď to přeskočíš. O, pojď. A nebudeš alternativní cestou vlastně, jakoby. Počkej, co jsem to udělal. Jsi to dal? To je porno, padneš tam. Kámo, to je porno, ten šťouch. Cože? Jakože dobrý. Ty jsi to dal na první pokus, ten. Co když dělám tohle? Jo. Ty kráso. Hoši, tak já jsem bauch. Ne, cože? Já to... My tady nemůžeme jít do jiný jamky? Ne. Asi ne. No tak ty vole, já jsem... Kámo, já už jsem si myslel, jak to cheatnu, prostě. Ježišmarja, ono... Ok, dobře, tak já jsem... Kámo, tak... Já jsem dal zbytečný třeba 3 šťouchy. Kámo, já jsem si myslel, že to úplně, že na vás vyzraju a budu tam na 2. A ono mě to vyhodilo. Rady? Na 5.
Jsem tam na 5. Rady, kam se spadnul? Můžeš mi říct, na kolik? To je nějaká past? Nebo ti to respavne? Ty jsi nedal Erko? Ne, nedal. Já jsem v prdeli, hoši. No, tak já jsem dohrál. Tam byla past? Vítej v klubu, no. Tam byla past? No, tady není past, to je prostě book té mapy, že? Jsou pasti na blbečky. Ty vole. Dobrý, no. Kde seš ty zaseklej? Jo, aha. Ty kráso, no tak tohle je tohle nic nepříjemný. Nic takového se mi nikdy rozhodně nestalo. Tohle je nepříjemný, to, jako ono to bylo zákeřný, to musím uznat, že to tam bylo jako zákeřný, že jako... Kolik je tady maximálních šťouchů? 12. Ta a penalizace jako 5, jen tak jako splezí. No tak jako, aby to trošku víc kousalo, jsem si říkal, no, že... A teď jdeme do té samé jamky, jo? Takže najednou jiný jamky fungujou, jako jo? Nebo... Dobrý, dva, vole. Jak to mám chápat? To je prostě moje klasika. Ok, no, tak já jsem to dal taky teda na 2. Tak teď ještě, aby to dal Tomáš na 2. A Tomáš to dal... Aj. Ty vole, aj. To snad ne, kámo. Aj. To je zlý, to mě mrzí. To fakt bylo nepříjemný, to bylo moc. To už bylo akorát. Ale 3 je pořád dobrý. Myslím si, že pořád seš trochu před Radim. Jako, myslím si, že to... nejsem si jistý o kolik. Nejsem si jistý, jo? Zatím je to dobrý. 10 je ještě dobrá rezerva, jako. Ale není to tolik, jakože pořád... Ale já to nechápu, jako, jak je to nastavený, ta mapa. Tak jakoby můžem chodit do jiných děr, nebo ne? Protože teď jsme šli do díry, ve kterých jsme byli. A tak to záleží, jak to nastal ten autor, že jo? Jakoby to není nic, co bych mohl nastavit já. Ne, to se nestalo. Zbytečná trojka. Mělo být na 2. Je to ne. Já jsem se tam zastavil prostě dole na tom. Tak pojď, Rady. Rady 3. No, Rady to má na 3, ale jsi chtěl říct 4. Ne, já jsem chtěl říct jako, ať dá sílu 3. Jo, takhle. Jako, že by si zahrál ruletu, že by to do toho prostě střelil a viděl by, co se stane. To tolikrát, že by to tam spadlo, totiž si myslím. No, to je dost možný. To bylo málo, no. Okay. Tak, teď jako otázka. Ono by to zase šlo dát prostě jako jednodušeji. No tak já bych tomu neříkal jednodušeji. No tak to já bych tomu klidně jednodušeji řekl. To bych se nebál. Aha. Tak to jsem udělat nechtěl, tohle to zrovna. Okej. Okay. Ale jedna z těch věcí, která pěkně, se neměla stát. Pěkně. Doufám, že jdu dostane taky, vole. Dvoječka, jsem tam za 2. Tomáš tam je za 3. Co se stalo? Já jsem tam za 3, no. Jak to? No, první šťouh jsem to chtěl teda čítnout a pak to nevyšlo, tak... Takže jsi chtěl jít dolů? A nebo jsi šel jako na šikmo? Já zkouším alternativní jamky, jestli jo, se dostanu víc, jako před vás, jako... Jo. No, na normální dráze už to nepůjde, tak musím hledat možnosti jinde. Ne, tak to chápu, rozumím ti. No, před vás teda, jako jestli se dostanu před Honzu, samozřejmě, že jo. No, z druhé strany zase tak ohrožený nejsem, jako. No, tak jako nevíš, jo, samozřejmě. Rady a jeho kvality. Chtěl jít zase dolů a pak skočit tady, kde už jsme byli. Ale já nevím, jestli mě to nechá. To takhle se extrémně tripy. To je hustý, kámo. Ne, tak nenechá. Dobrý, tak jsem to zase vyzkoušel. Co jsi vyzkoušel, Tomáši? Počkej, měli jsme se zastavit nebo? A, what the fuck? Okay. Jo, dobrý. Já jsem myslel, že padám do pasti. Tomáši, co děláš přesně? Snažím se dostat na alternativní jamku, vole. Jo takhle, no to asi seš. No tak to ne. Ale ono tě to penalizuje. Forfeit. Tohle se nemělo stát. Forfeit. Na kolik jsi dal Rady? Yeah. Kamo, já jsem se dotknul podle mě třeba milimetru hrany, no vole, jako teď. Myslím si, že se blížíte. 3-1 to je prostě. Myslím si, že se blížíte jako tím skorečkem. Všechno je 3-1, kámo, všechno je 3-1. A teď kam, teď skvěle, se najde tu cestu. Nevím. A nebo se chytí do pasti. 3-1. Tak nic. No, chytil se do pasti. Jak jako chytil ne, do nic, pasti? Nic, v pořádku, to máš, hraj. Ale máš dost času. Máš spoustu času. A teď já dolů jít nemůžu, ne? Dej maximální. Jo, dej maximální, Tomáši. No. A? Yeah. Tak teď jsem v pasti, vole, vy retardí. Ne, to nebyla past. Ne, tohle je jamka. Jenom trolí, vole. My jsme tě jenom trolili, what the fuck, co ti je? Já jsem ho netrolil, já jsem mu reálně radil. Jo, aha. Konečně jsme venku, už to tady vypadá trošku. Boha. No, to podle mě na jeden šťouh to nepůjde úplně. Ale jo, jde to. Jako hypoteticky. Ty vole, skoro. Jsem to dal na 2. Musel jsem to zkusit. Nevyšlo. Ne,
Ty jsi to dal na dva? Ne! Čum, kde jsem zaseklej? Šoukni do mě! Sorry, kámo, já tady kroužím. Tak nic. Ne, jo, to bylo až takhle. No nic, no, tak na čtyři. Já jsem totiž chtěl zkusit jednu věc. A to, jo, aha, jo, a, jo, jo. Ne, ne. Jo, jo, jo. Mistr zastavování se narazí. Já jsem chtěl vyzkoušet, jestli náhodou tam není ta jamka jakoby vzadu, že jsem to prostě poslal do té vody, že by mi to dal hole in one a já bych byl jenom jako, ha. Hele, zkoušel jsem tady alternativní cesty a zatím se mi to vymstilo, takže... Tak já jsem to nevím, chtěl zkusit prostě. Jo, tak to bylo málo. Ne, já se tady u těch míst vždycky bojím dát jako moc velkou, ale občas se mi stane, že prostě jako nedojedu nahoru ani. Tak skoro. Tak skoro na dva. Takže zbytečný šťouch. Aha, stůj. Jo, aha, tak to bylo, aha. Počkat, what the fuck? Na tři. Ne, ne. Co je Tomáši? On se musí vrátit já zpátky. Já se musím vrátit. On to dal moc málo. Yeah, jo, takhle. Já jsem chtěl skočit až do té jamky a ono už to nestačilo. Dáme ta, jump. Ta rána. Ta rána nestačila, jakoby. Ajajajajaj. No. Schodilo mě to dolů, takže... A tohle je nepříjemná situace, Tomáš, protože to znamená, že ti rady dýchá na záda. No, tak to mi dýchá na záda. To ti jako jsi... můžeš cítit jeho hebké ruce na tvých zádech. Je to o dva jenom. To je jako pozor. To není sranda. Tak co, alternativní cesta nějaká? Shit. Tak to je bullshit. Ne, tak to určitě ne. To taky ne. Jo, tady si jedeš dolů, když to nedáš. Okej. Okay. Dobrý. Našel jsem tu cestu. Špatný. Velice špatný, velice špatný. Ne! Kamo. Tě ten konec může strašně vytrestat, ale strašně. Ne, ne! To by se to stalo taky. Já jsem spadnul. To by se to stalo taky, Tomáši. Ne. Doprč. Jo, super. Vynikající. Kámo, no tak to je v prdeli. Tak tohle je hrozný, tohle je zlý. Tak teď, kámo, já jsem dát tak malou. Forfeit, forfeit, forfeit. Dobrý, forfeit. Jsem tam jako rady. Nice, nice, nice. Ne! Forfeit, forfeit, ne! Forfeit, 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 forfeit. Já nebudu dát forfeit. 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 Znám takový slovo, řekněte ho se mnou. Je forfeit. To forfeit. Ok, já tady teď půjdu na úplný. To nedá forfeit, není Čech. Hop, hop, hop. A teď já nejsem Čech, to je v pohodě. Jo, já vlastně tak, já nejsem, no. No, teď to bude zase málo, čum. Forfeit, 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 forfeit. Ach jo, ty vole, na 11. Jedenáct. Na 11. Já no to... počkej. No, no jako no, jeho nečekám. Znalosti, vole. Jako rady je blíž tobě, Tomáši. No to nejde, ale ty ses přiblížil k nám obou. No to jo, tak tady to je hole in one-ovka jak víno. Ne! To samozřejmě trefíš. Jaha, nebo taky ne. No tak to není Marokka, vole. To jsme tady někde v hajzlu úplně. Do prč! Jo, to vidím. Tak to vidím. Kámo, tohle je Mac bullshit. Na dva. To je hezký. Ty jsi dobrý. Ne, žádná vytlačovaná. Forfeit. No nic, na pět. Teď už jakoby začínám být trochu znepokojený, Tomáš. No hele, a už je to jenom o čtyři. Tak teď jsem stejně blízko k tobě jako kradu. No to právě proto říkám, že se mi to moc nelíbí. To je portál? Jo. Padá to tak. Aha. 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 Taky vás to drazilo? No, jako dal jsem trošku jinou než vy, mi přišlo a nepomohlo to. Jo? Tak tomu úplně nerozumím. No. A co jsem dostal už? Mě to dostalo tam, kam jsem potřeboval. Teleportace, brácho, v podstatě. Ke kudy to máš? Jo, takhle. No tak ale hoši šup, forfeit. Dobrý, já jsem nevěděl, jak dát velkou, no. Forfeit, forfeit, forfeit. Vole, teď tě rady spadl přímo přede mě, kámo, už jsem ty myslel. Ty kráso. Od něj odrazím, vole. Ty krás, to bylo těsný. Ne! Rady pět, šest. Tak forfeit, vole. Ajajaj. No, nikdy to jde, nikdy to nejde. Nikdy to jde, nikdy to nejde, to je prostě skutečeno. Ale, skutečeno. O tři jenom. Ale Tomáši, tady to vůbec tady to nebudeme rozebírat. Forfeit, forfeit, dej forfeit už. Forfeit. Jasně, jasně. Jo, tohle je designovka jenom, potom se nedá jít. Super, tak jo.
Rady? No. What's up? Pojď. Prči. Ne. Ne! Ach jo, na tři. Kámo, mě to schodilo na druhou stranu. Yeah. Tomáši. Co to znamená? Jako teď, když to dáš na stejno, tak se budeš držet. Ale teď už to dáš minimálně o dvě víc než já. No ne, jako minimálně. Já na jednu ještě, ale mě odhodil ten kámen. To teď jsi minimálně o dvě, jo? No, ne nutně, vole. No jo, jakoby. Aha, tebe to tam, ty krásně seš, kámo, štvorlístkár prostě. Štvorlístkár. Ale už jsme zase o čtyři, je to dobrý. Ale jedna jamka rozhodnou, to nic neznamená. No to může, no, to je samozřejmě pravda. Yes, jetpack. Okej, kam letíš, do dalšího jetpacku? Jasně. Počkej, letím na druhou stranu. Jo, a tam je jáma v tom džouře, takže si musíš trefit dobře. Okej. Ne. Vy jste doletěli až k tomu jetpacku? Nebo jste museli dát další? Ne, musel jsem dát další. Já taky, dobrý. Jo, aha, ty musíš dát jinou bombu. Tak to jsem netušil, aha. Ach tak jo, to je dobrý vědět. Bohužel jsem to dal na tři, trochu mě to mrzí, ale... Tak to já pořád můžu dát na tři. No, to dáš na tři, si myslím. Taky na tři. A Tomáš? Pojď. Tomáš? Tyry. Kámo, to ještě tam podle dojede. A. Čum. Ty vole, kámo, ještě jeden jetpack kdybych měl, Tomáš, ještě jeden šťouk, tak bych tam Tomáš prostě absolutně edžuje ty jamky, absolutně. Kámo, ještě jeden jetpackovej šťouk kdybych měl, tak jsem tam dojel. Tak jo, tak opět teda Tomáši, opět. Kámo, ale minule jsem měl 5 nebo 6 a 11, vole, to jo, jsem... Jo, jako, stát... může se stát cokoliv. Ale paprika to už bude hole in one, ne? Myslíš? To je jaká želatina, ne? Boing? Jo, hole in one. Mě se ona zavřeli ty dveře, no. One. No, tak tady už to je jedno, no. No tak jako není, tak jako můžeš to dát pořád na 11, že jo? Vokolik se spolu s Radim? No, o 5. Jako když by tě to tady párkrát ještě zastavilo. Vole, mě zavřeli ty dveře, vole. A Rady to dal na hole in one. Tak jako pozor, Rady to dal na hole in one. Tomáši, nechci tě tlačit, jo? Žádným jako pressurem. Žádným jako tlakem. No pressure. Ale... A... Myslím si, že měl maličký strach, každopádně prostě arcivýsost golfu, 63, arcivýsost, čau ahoj prostě, nádhera vole, krása, je to jenom 9 jamek, rychlá mapa, hoši, žádný stres. Já mám stres i na dvou jamkách, vole, to je jedno úplně. Ty jsi odjel hodně dopryč, koukám. No, tak pánové, birdí. To je hezký. A jdu na kávu. To je na kávu. Čau. Pojď. Rady! Ty seš takovej loupák, já jsem šel přímo do té jámy. Je, pomiň. Ty jsi mě ťuk přímo do té jámy. Viděl jsi ho, Tome? Já jsem viděl, že šel vedle teda. Tak já tohle, viděl, ty jako... kráso, tak vůbec tady s váma jako... Nehraju tady tu hru. Ten kámen je zadělený, Rady, jsem ti chtěl teď zrovna říct, že jsem se koukal ve freecamu, ale jsem rád, že jsi to zjistil jakoby touto cestou. Pro mě jedině dobře, samozřejmě. Super. Ty jsi bastard, kámo, ty ho tam šťoukneš ještě. Kámo, já jsem sjížděl ze zhora a když jsem projížděl kolem té jamky, jak on dá zrovna šťouk, ty vole. Já jsem tam skočil, tam byl jeden kámen, přes který to šlo nakonec. Nice. Taková skluzajda. To je takový hnusný, tady takový nepředvídatelný, co? Ty šutráky prostě. Je to takový, takový nehezký to je trošku. Prd na dva. Normální dvojka prostě. Rady ho, nebo se odrazil sám? Vyhodili jste mě na to. Já jsem na tebe ani nesáh, Rady. Jo. Ani jsem na tebe nesáh. Nikdo na mě nešáh, já jsem vypadl sám z té jamky. Kámo, ty prostě jakoby vejdeš do prostoru a prostě... Kam,
to prostě je. Že co? Že vejdeš a prostě probíhají dotyky automaticky. Tak to se nestalo. Ty vole. Ty vole. Taky to zkoušíš, Tomáši, jo? Samozřejmě. No, já jsem se bugnul do toho tunelu teď. A vyhodilo mě to ven. Ajajaj. Podle mě to není vůbec zkratka, protože ten konec té jamky není jakoby stočený, takže tě to nehodí prostě vůbec do toho. Takže úplně zbytečně jsem tam neštěděl. Absolutně zbytečný prostě. No jo, no, tak to už je život, no. Ajajaj, Tomáši. No tak takhle na krátký, vole, jako trati, samozřejmě se může stát úplně cokoliv. No to může, to může. Jo, tady se buď to hodně dobře trefíš kolem želv, anebo budeš kamením tady. Tak já budu asi kluk s kamením. Ty kráso, tak já jsem měl skoro holinu a já jsem fakt to lízal. Absolutně. Lízal jsi to, aha, dobře. Ty kráso. Máš čel, vole, přestaň lízat golf tady, vole. Jako chodíš že... na golfový hřiště a lížeš tam hole, jako nebo... tu trávu, tu trávu. Vyklini se. Aha. Jo, tak tohle je skvělý. Jo, tak kámo, tady to je absolutní to je... pan... Jo, rozumím. To je nádhera tohleto. Přísám, že jestli mě teď někdo trefí, tak ukončím jeho existenci, vole. Ne, stoj. Ne! Yes, dobrý, rychle dojámy pryč od vás, na tři, na pár. Mohl jsem to rád požádat, ale já jsem prostě potřeboval přežít. Ne. Rady to moc, podle mě. Ale nebyl jsem si jist. Buď ticho. Tomáši, to bylo málo. Ne, kamo, nesjedu dolů, že? Jo, možná moc dokonce. Tak promiň, budu spět. Je. Můj cíl nebyl dostat se jakoby nahoru. Můj cíl byl zaseknout se o ten kámen, víš? A tohle je málo, tohle je určitě málo. To jako, že to kouknu a vidím. To jako, kdybys prostě chtěl radu, tak ti dám. Dej víc. Čekal jsem na ní, na tvoji radu jsem čekal, kámo. Tak, a teď bych šel nahoru. Už bych nechodil dolů, jestli můžu dát radu. Díky. No, ale tohle to prostě bohužel spadneš přesně. No, to je jako, to je to, co by se mi na to... To byl forfeit? Ne. To byl forfeit. Mě došli šťouchy. Tak jo, Tomáši, teď už to je těsný, jsme jenom o 11. Okej. Okay. Aj. Pěkně, Tomáši, na 2. Na 3. Babej odraz. Jo. No, to taky nedáš, podle mě. Vítej v klubu, no. Tam jsou ty kamery tak blbě, že, jako, že to nejde. Mně se na jednu stranu líbí, jak tady jsou ty kamery, že to je takový jako zákeřný. Aj. Docela blbej tvar to má to kamení, no. Hroznej, to je prostě, to je fakt... Tady se radši srovnej malou, vole, než se spolehat na ten odraz, protože to fakt nefunguje. Ty vole, no. Líbí se mi textura tvého rohu. Ale mě to vrátilo úplně zpátky, když jsem byl u té jamky, WTF, já to úplně nechápu. Kámo, ale... jak to, že jsem jedno za radim a to jsem měl 14. Já nevím, jak se tady to stalo. Já umím hrát tady tu mapu. Jo. Ah! Kráso. Ty vole. Hustě. Já jsem to viděl, jak tě tam odrazilo. Jako nahoru, jako tenhle odraz jsem fakt nečekal, ale rady. Poslední jáma, hoši, teď se rozhodne mezi váma dvěma, teda se hádám. Tak na to, že jsem měl 14, vole. A ne. Ty kráso, rady na 3. Se fakt rozhodne. Do prčic. Jo. Kámo. Dej forfeit. Ne, to já nechci dát forfeit. To... Nebuď sračka, dej forfeit. Hele, já si vážím samozřejmě tady tý nabídky, hoši, ale... Stůj! Ale jenom zdržuješ natáčení. Zdržuješ natáčení. To je fakt hrozný. Znám to slovo, jmenuje se to forfeit. Kámo, dej ze srandy forfeit, co se stane? Do prčic! Kámo, já nechci. Ne, on to radši 12x šťouchne, víš co? Přesně. Forfeit. Kámo, já když ti dám forfeit, tak pořád prohraju, že jo? Ne, já nevím, právě. Jo, podle mě jo. Kámo, zkus to jenom.
Tak jenom ze srandy tady. To nebudu dávat. Já se těch 12 klidně naštouchám. Každý z nás teďka dal forfit a ty jsi ho nedal, kámo. Ty jsi někdo nedal forfit. Počkej, já každý z nás dal forfit. Já jsi dal taky forfit. Ty jsi nedal forfit, vole. Já jsem dal forfit. Nekdy, teď to nevidím. Minulá jamka. Teď jsi měl 8, vole. No nic, 10. 10 není nejlepší, ale prostě jakoby lepší dohrát, než nedohrát. Ty vole. A pořád to stačilo. Pořád to stačilo na to, abych se stal výsostným golfovým střelcem. To je všechno z dnešního videa. Všechno. Já jsem to měl zkusit a nedávat forfit, abych mohl být reálně před Honzou. Zdar. Právě proto jsem chtěl, aby viděl forfit, že jo.